A já si dám dalšího videa u 4. Zase u kouzla, takže si berete nějakou, u 4. kouzla, takže 4. kouzlo, takže si vyberete kartu, to 4 kárová, 4 kárová, to mi dáte 4 károvou, mi dáte třeba sem, to je úplně jedno. A teď tu 4 károvou, teď takhle vemu ty karty, že? 4 károvou teď takhle přesuneme sem. Jo, takhle bude venku. Tam se mi zastrčte. To je něco, dobrý. Si tam zastrčte. Nemám žádný mezery a teď jenom balíček a udělám. Takže vyskočila nahoru. 4 kárová. Tohle kouzla bych vás tak, nevím, taky bych vás mohl naučit. Je to velice jednoduché a já vás to naučím za 10 lajků. Tohle kouzlo. A vše se vyhneme na jedno. Takže to budou 2 kouzla jakoby v jednom. Takže že si tady kouknete, že mám normální balíček karet. A já teď pak na konci vám něco řeknu o tomhle kanále. A to až na konci, to je jedno, prostě uděláme swing cup. Pamatujte si, to je 5 srdcová. Já to můžu takhle udělat. 5 srdcová. Ano. 5 srdcovou takhle dáme. A 5 srdcovou teď dáme do toho balíčku. A teď si ji tam vlastně jakoby zastrčte. Zastrčte si ji tam, takže takhle. To je úplně jedno. A teď jenom ji necháme ztratit. A teď vyskočí ta karta. Takže jedna karta mi vyskočila do pusy. Jestli se vám tyhle 2 kouzla líbily, dejte like, odběr, koment a sdílejte a pište hlavně ty komentáře a dávejte lajky, abych vás ty kouzla naučil. Může jsou fakt jednoduchá. Takže jo, uvidíme se u dalšího kouzla. Čus lidi.